dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak žijeme teď všichni tady aférou pana Janouška, o kterým čteme léta. A měl teda, jsou tady kvůli tomu, jak měl tu nehodu s tou paní, kterou porazil a teď dostal první rozsudek, alebo do odvolání a tak dále. Ale víte co, mně se na tom zdá zajímavý, že se k tomu vyjadřují politici, že spravedlnost u nás funguje a lidi píšou konečně a tak dále. Mně se na tom zdá zvláštní jedna věc. Já se domnívám, že z toho, co zatím já vím o panu Janouškovi, tahle nehoda je to nejmenší, co v životě možná provedl, pokud jde o zákony. O porušení zákonu. A nechtěl bych být nikdy škodolibej ani jaksi zlostnej v tom, že bych někomu přál takové věci, i které se staly panu Janouškovi, i když vím, že byl opilej, málem porazil paní Mochy, zabít a tak dále. Ale ty ostatní věci, o kterých jsme četli a ty rozhovory Kolibříka a podobně, tam možná jde o miliardy, možná jde o ohromný zločiny z hlediska ekonomiky. Teď jsem se dočetl, že v rámci našeho desetiletého členství v Evropské unii jsme v průměru každý z nás získal 300 tisíc. Mě by zajímalo, kolik si z toho vzal pan Janoušek a ostatní. No a druhá věc, která mě zaujala, že Miloš Zeman se s takovou verbou jemu vlastní zastal těch, co si nechali ty dvě funkce sociální demokrati, kteří jsou hejtmanama a zároveň teda poslancema, měli se rozhodnout, kterou z těch funkcí pustějí, aby měli jenom jednu. A Miloš Zeman říká, že není protiústavní ani protizákonný, aby měli obě, to jistě není protiústavní ani protizákonný. Ale druhá věc je, že víme, že třeba pan Hašek, když byl hejtmanem i poslancem, tak do sněmovny skoro nejezdil, měl druhou nejhorší prezenci vůbec, tu nejhorší měla nějaká těhotná poslankyně. Takže tam jaksi pro mě ty argumenty pana prezidenta končí, ale já to chápu, on je hájí jako kumpány, jak organizoval kdysi ten puč v sociální demokracii, co se nepovedl, a všichni lhali, včetně pana prezidenta, takže on ty svoje kolegy hájí, pan prezident lhal v kampani, oni lhali, když nám před očima říkali, že na žádný schůzce nebyli, a já si myslím, že takový politici by neměli mít jenom jednu funkci. Já myslím, že by neměli mít žádnou.